není to tak jenom, že pošlu nějaký skici, jo, jako za sebe jako ilustrátora, že to má prostě vypadat nějaký zadání, tak pošlu nějaký skici a uvidím, jak to dopadne. Ne, já to hezky zabalím do nějaký prezentace, ať je to celiství, protože vím, že se na to bude dívat několik lidí, kteří si to budou různě přeposílat, nebo si to potom budou někde pouštět prostě v kanclu, aby se v tom jako zorientovali a aby si jako řekli teda, jestli jo nebo ne. Takže já to zabalím do nějaký jednoduchý prezentace, prostě pár slajdů, jsou tam ty výstupy, je tam nějaká cenová nabídka, jak bych to teda nacenil ve chvíli, kdy to vyjde. Je tam nějaký koncept řešení i toho, kdybychom tohle zpracovali, tak co se může dít dál, to už vlastně děláte nějaký upsell, nějaké jako doporučování jako dalšího postupu, o něčem třeba, o čem vůbec nepřemýšleli a může je to jako dost zajímat. Často udělám něco navíc, jo? Třeba plácnu, chtějí po mně 3 skici a já udělám 4 nebo 5 těch návrhů, jo? Protože tam buď může být něco, co je nenapadlo a mě to napadlo a myslím si, že by to bylo dobrý řešení, anebo prostě ukážu jenom, že jsem tomu dal jako víc času a to dělám jako téměř vždycky a vždycky se to jako vyplácí, je na to vždycky jako zpětná vazba, velice pozitivní, často si myslím, že i díky tomu to může být. A v neposlední řadě tam dávám nějaké informace o sobě. Jo, to znamená zase, jeden člověk z těch lidí třeba v té firmě vás poptal, protože si udělal nějakou rešerši, ale ty ostatní vůbec neví, o koho jde a porovnávají zase jenom nějaké jako základní výstupy, které byly jako předmětem toho tendru. Ale vy, když tam zase dáte nějaké informace o sobě, tak zase si přidáváte ty plusové body ve chvíli, kdy to prostě těm lidem je sympatický nebo do toho zapadáte.